Pokoj a dobro. Stává se mi, že někdy se načapám, že mám předsudečný e, smýšlení, že prostě někdy z někoho vůbec neznám. On mi přijde nějak do mého zorního pole, něco po mně chce, nebo něco potkáme, nebo nějaká spolupráce, a mě tam prostě něco vadí. Já prostě mám něco, co se mi tam na tom nelíbí. A jsem skoro nakloněn to nazývat nějakou intuicí, že to bude, jo, že mám přece už tu zkušenost nějakou, že tak už čuch na lidi a já nevím. A pomalu by to člověk povyšoval až do nějakých duchovních rovin. A pak mě pán ukáže, že to bylo prax prostá moje nějaká, prostě předsudek, že mi to vyvrátí že mi ukáže, že ten člověk naopak je moc dobrý a že to bylo. A dokonce mi ukáže, co to bylo, co mi tam vadilo. To je zajímavé, že třeba zjistím, že on pouze rušil mé kruhy, že jsem měl nějaký třeba zvyk, který mi vyhovuje a on mi ho narušoval. Nebo že jsem třeba měl nějakou třeba cítil jsem se nějak ohrožený v něčem, nějakém, co mě nějaké sobectví, lenost, nebo v tom byla nějaká moje neochota, nebo prostě že to usvědčení mě z předsudečného smýšlení a nebezpečí z následného předsudečného i chování vůči tomu člověku, že, že prostě vycházelo z něčeho nižšího ve mně. Jo. A, a jsem za to strašně rád, že mi to Bůh ukáže. Já, já to asi neumím slyšet v tu chvíli, takže často se mi to stane prostě často, občas se mi prostě stane, že to takhle mám a dokonce, že někde si ji pustím pusu na špacír a že, že prostě řeknu, no ty tam je ten člověk, ty já ho má, mě si nějak, mě nějak nezdám, ty a jo, a pak si říkám, měl smlčet, prostě co to říká, podívej, zase, se tak jako sám sebe si schodil, druhým si možná nakazil nějakou domněnkou, pocitem, který třeba vůbec není pravdivý a tak. Že je mi to líto, ale jsem za to vlastně rád, že mi to Bůh ukazuje. Že mi ukazuje, že ano, jsem omylný a sám sebe dovedu takhle klamat, že mám pocit, že je to mé rozlišení a poznání něčeho jako nebezpečného no, nebo nedobrého a že já to jako tak vycítím dopředu a, a pak se ukáže, že to bylo úplně jinak. Že to byla můj problém a ne toho člověka. No, ale. A teď právě do toho kontrastu chci říct, ale pak se mi taky stává, že mi někdy věřím duch svatý, jako dá takové vlastně varování, upozornění, kdy já jako nějak mám, a je to strašně podobné, to skoro stejný v tu chvíli první bych řekl, že to ani neumím rozlišit, co je co, jo, a kdy já vůbec nevím proč, ale nějakým způsobem jsem ve střehu třeba tamhle v tom nebo v tom, a pak se to ukáže, že to tak bylo. No a teď si člověk řekne, no tak jak se v tom člověk má vyznat? Jednou je to můj problém, moje zátěž, můj předsudek, jednou je to skutečně taková nějaká jako impuls, který mě má pomoct rozlišit, ochránit nebo něco. A jak já to mám poznat, když to nepoznám? A tak jsem postupně zjistil, že on to zas není úplně pravda, že to nejde poznat. Možná je pravda, že v tu první chvíli to člověk není třeba připraven, není tak pohotový, není tak jako vnímavý. Ale není pravda, že to nejde rozlišit. A to je to, co chci nabídnout: že když se zamyslím, když se nějaký ten negativní podnět vůči někomu, něčemu někde prostě ve mně jako probudí, tak když si řeknu: Hele, z čeho to vychází? Ve mně vychází to ze mě, nebo ve mně se to probouzí a je v tom nějaká lenost, je v tom nějaký strach, je v tom nějaký můj chtění nebo nechtění nebo, nebo prostě něco takového lidského, tak když tam něco takového zahlídnu a dohledám, což většinou aspoň s troškou odstupu pak nakonec jsem schopný zahlídnout, tak, tak většinou je to ta člověčina. Většinou je to jako moje obrana, je můj boj nějaká, moje něco reakce. A když já tam vůbec nic takového neumím najít, vůbec mě to nějak nezasahuje do mých kruhů, nebo nějak mě to ne... Prostě, jo, tak, tak to většinou je spíš jako to upozornění a taková ta podpora, ta řekl bych, fakt ta fakta, intuice z hůry. Jo? Takže tohle je to, o co já se chci podělit, že i když to jako na první dobrou vypadá úplně stejně, a jak by to mohl hodit všechno do jednoho pytle, tak to tak úplně není. A já jsem vděčný za oboje. I za to, že mě pán někdy opravdu, mohl bych vyprávět konkrétní případy, kdy mě úplně tak jako upozornil dopředu na něco a a já jsem pak strašně za to byl vděčný, že jsem to včas tak jako vycejítil a dobře, zaujal jsem správný třeba postoj z kraje. A, a někdy naopak já jsem vděčný za to, že mě pán ukáže, jak zemlou poučkej a jak, jak v tom je ta moje člověčina je třeba schovaná. A, a, i když jako to vypadá, že to jde proti sobě, tak vlastně je to, je, je to, je to možné se v tom přinejmenším nejmenším posléze, pokud jsme ochotní být k sobě pravdiví, eh, přecenzorientovat. Takže Pán Bůh není povinen nám dopředu všechno vysvětlovat a může nás takhle provádět školou, že nás učí rozlišovat, že nás zazve k tomu rozlišování, že to je vlastně cesta naší poctivosti a pravdivosti a taky pokory, protože poznáme, že ne vždycky je to tak skvělé, jak to možná chce vypadat. Tak ahoj.